Hezký den. Já bych dnes chtěla reagovat na dotaz, který jsem dostala od Lukáše, který mi psal, že už víc než čtyři roky je bez přítelkyně a že ženám a dívkám vůbec nerozumí a vůbec má pocit, že v současné době mnoho nejenom mužů, ale pochopitelně i žen zůstává bez partnera. A čím to vlastně je? A jak, jak vstoupit do partnerství? A mě ta otázka velmi zaujala, protože rezonuju s tím, že v současném světě vlastně máme velkou svobodu nebýt ve vztahu, pokud nechceme, což v dřívějších dobách nebylo tak snadné. Tam byl mnohem větší společenský tlak, abychom vstoupili do vztahu, abychom vstoupili do manželství. Když bychom šli trošku dál v čase, tak bylo v podstatě i nepřípustné mít sexuální život bez manželství, nebo pokud ne nepřípustné, tak minimálně odsouzení hodné. Zatímco v tom současném světě vy můžete žít bez partnera, bez partnerky a zkrátka už nejste tak divní, jako byste byli v dřívějších dobách. A já si myslím, že na tom co se se vztahy děje, se pochopitelně podílí celá současná doba, kdy určitým způsobem jsme v takovém druhém extrému, že jakmile něco není úplně příjemné, tak máme tendenci a možnost z toho lehce vystupovat. Když jdu konkrétně ke vztahům, tak co dříve, a to zahrnovalo z pravidla ještě i generaci našich rodičů a určitě generaci našich prarodičů, tak tam bylo něco v tom stylu, prostě to musíš vydržet. Musíš vydržet podmínky ve vztahu, i když tě to ničí, musíš vydržet podmínky v práci, i když tě to nebaví a je to náročné a vysilující, musíš vydržet ten život tak, jak je, protože tak se to dělá. Zatímco dnešní doba jakoby nám říká: Měl by se zmít hezky, mělo by to být všechno krásné, bez úsilí, mělo by tě naplňovat všechno, co děláš. A přestože s těmito větami ohromným způsobem rezonuji, tak chci ale upozornit na to, že my pochopitelně můžeme. Prožívat radost a naplnění ve všech aspektech našeho života. Ovšem, svým způsobem potřebujeme zapojit i něco ze sebe. Potřebujeme určitou vytrvalost, potřebujeme schopnost překonávat i náročné momenty. A tím nechci říct, že by to umenšovalo naší radost, ale naopak. Jo. Ta dnešní doba. Jakoby nám říká, hele, ty se můžeš mít jenom hezky a všechno bez úsilí a všechno s lehkostí. A vede to k tomu, že někdo třeba nastoupí do práce a pokud za půl roku nemá pocit, že udělal díru do světa na své pracovní pozici, že se hraduje od rána do večera nebo že nedosáhl patřičného postupu či navýšení platu, tak může mít pocit, hele, tohle není pro mě, jdu ven, jdu dál, tady to není ono. Stejně tak ve vztazích můžeme mít pocit, hele, my jsme teďka už půl roku spolu a ona je nějaká protivná, on je nějaký divný, hm, tak to asi nebyl ten pravý, to nebyla ta pravá, jdeme hledat dál. A nebo když nás v životě něco bolí, ať už je to hlava nebo naše duše, tak na všechno dnes existují pilulky, takže my si vezmeme prášky na bolení hlavy. My si vezmeme antidepresiva, aby nám nebylo moc smutno. A všechno to vytváří takový umělý a ve výsledku velmi izolovaný prožitek. A určitě nechci tvrdit, že ten, ta poloha, o které jsem mluvila, že patřila hodně do té dřívější doby, všechno vydržet, vším se prokousat za každou cenu, že vede k štěstí tak ale ani tenhle druhý extrém toho snadného opouštění, měnění, ať už je to místo, práce, lidi kolem nás, nás taky nevede ke štěstí. A my si potřebujeme najít něco mezi. My potřebujeme držet svoji vizi toho radostného a naplněného života, vztahu, práce, ale současně být připravení i učit se. Jo? Například, když jdu do vztahu, tak ten druhý člověk je v mnohem úplně jiný než já. Má odlišné pohledy na řadu životních situací. Může mít v něčem společné a v něčem odlišné vize. A tak jako ve vztahu vítáme porozumění, kdy máme radost, že máme podobné názory, podobné záliby a podobně, tak ale ke vztahu nutně potřebujeme i odlišnosti, protože právě skrze to rosteme. A my jsme. A dokonce biologicky uspůsobení na to, aby nás přitahovali partneři, kteří jsou jiní než my. Což zařídila Matka příroda, protože chce, abychom se množili pokud možno s někým, kdo má ještě jiné kvality než my sami, aby ten další potomek byl zkrátka vybavený pro mnoho různých životních situací. Takže my si nevybíráme partnery podobné, ale naopak v mnohem odlišné, když se řídíme tím, aby nám například ten partner voněl, jo? aby tam byla taková ta chemie. Tak ta chemie nás vede k tomu, abychom si vybrali partnera nebo partnerku, kteří jsou v mnohem jiní, než jsme my sami. A to sebou nese i třecí plochy, a k tomu je potřeba zvídavost a i určitý druh vytrvalosti. Schopnost, že se překleneme přes případná neporozumění a zajímáme se o ten svět toho druhého. Zahrnuje to učení se novým strategiím, jak jednat v různých situacích, protože když žijeme ve dvou, tak se setkáváme s jinými situacemi, než když žijeme sami. A Namísto toho, abychom při prvním nárazu na nepohodlí dali ruce od všeho pryč, tak je užitečné, abychom hledali nové strategie toho společného bytí v životě, to, co bude vyhovovat oběma, to, co bude přinášet radost, abychom komunikovali, abychom se otevírali světu toho druhého, jeho názorům, jeho potřebám a hledali nové společné cesty. A může to sebou nést i přechodné nepohodlí nebo bolest. A potřebujeme ochotu otevřít se, potřebujeme ochotu vnímat i ukázat vlastní zranitelnost. A jednoznačně potřebujeme schopnost setrvat, i když to zrovna není pohodlné. A setrvat ne tím způsobem, že zamrzneme a zatvrdneme, ale setrvat tak, že se otevřeme novým možnostem, prožitkům druhého, nebo i něčemu novému v sobě. A já bych vás tím, co říkám, chtěla podpořit, abyste si tohle přenesli do všech oblastí vašeho života. Když je to třeba práce, ve které se zrovna trápíte, a máte pocit, že to je náročné, zkuste se zastavit a podívat se, jaké další možnosti mám v rámci dané práce, v rámci dané pracovní pozice, jak to můžu vylepšit, zpestřit pro sebe, ulehčit, aniž bych opouštěl či opouštěla to místo. A zrovna tak ve vztazích jo, můžeme si říct, aha, tak co bych mohl nebo mohla udělat, aby nám oběma v tomhle vztahu bylo lépe. Ať už je to, aby se nám lépe komunikovalo, nebo abychom měli hezčí intimní život, abychom měli víc radosti a tak dále a tak dále. Jak můžeme přenastavit tu danou situaci nebo vztah, aby nám v tom bylo lépe a radostní? To je ta otázka. Ne jak to opustit, ale co dělat s tím, co máme. A skrze to pak získáváme opravdové poklady a současně nám to Dodává pocit větší síly, větších schopností, protože když překonáme takové překážky v tom našem životě a v sobě a v našich vztazích, tak nám to najednou dává mnohem větší svobodu. To znamená, že ta svoboda není, že já od toho všeho mohu odejít, ale ta svoboda je, že dokážu měnit uh, tu situaci, aniž bych ji opouštěla. A nebo opouštěl. A to v sobě skrývá ohromné dary. A to je ve výsledku ta skutečná svoboda. Protože když musím odejít z práce, odejít ze vztahu, odejít z té nepohodlné situace, to není svoboda, to je ve výsledku ohromná nesvoboda. Protože ať se ocitnu kdekoliv, tak dříve nebo později začnu narážet na určitý typ nepohodlí. A pokud neumím, překonávat to nepohodlí určitou transformací sebe sama, transformací pohledu, objevováním nových možností v dané situaci, tak to, že odcházím, není svoboda, ale naopak velký limit. Protože se připravuju o určitou hloubku prožívání v životě. Určitě se připravuju o hloubku prožívání ve vztazích a o skutečnou intimitu. Pokud vás to, co říkám, inspirovalo, tak sdílejte jakoukoliv formou se svými přáteli, ať už je to na sociálních sítích a jinde. A pokud vás zajímá víc, podívejte se na můj web denisapalečková.cz, kde najdete mnoho další inspirace k tématu partnerství, intimity a naplněného života, kde najdete další zdroje ve formě videí, audionahrávek, článků a i pozvánek na živé programy i online vzdělávání. Mějte se moc hezky.